fazem da série na área de física de computadores, né? Depois falo de biologia, né? Ah, mě tady první hosta, slečnu Michalu Kováčovou, která vám řekne, co je jaký tady mít. Vyprým, jsme tady moc. Tak, co jsou tam, jste navštívila závody LOL? Navštívila jsem architekturu, zvukový jevy a nějakou laboratořku něco. A co se ještě chystáte navštívit? Chystám se navštívit snad všechno. Tady vidíte Mercedes-Benz V154, který se vyrobil 1938 až 1939. Je to nejlepší vůz na všech dob. Rudolf Caracciola s ním vyhrál poslední mistrovství Německa. Výkon má 484 koní a maximální rychlost 315 km za hodinu. Z našeho studiáče já bych naopak chtěla představit a pozvat sem Verču Duškovou, je to žákyně 8A, pojď sem mezi nás. Všimla jsem si, že Verča v tomto studiu tráví veškerý čas volný, který jsme dali k pohledce muzea, a myslím si, že jí tato role moderátorky velmi seděla. Verču, jak jsi se v této roli cítila? Nejdřív jsem se bála toho, že se budu mít drevo, ale pak docela to ušlo. Ano, řekla bych, že se tady cítíš jako jiná ve volné. Dá se to tak říct. Takže děkuji za krátký rozhovor. Takže začíme se s vámi a příště na viděnou.